požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Zdravá Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, nyní v hodinu smrti naší. Amen. Zdravá Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná ty mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš. Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás hříšné, za Františka a Ludmily Trchaníkovi. V sobotu jsou svatby, tak není už další mše svaté, ale v 17 hodin bude tady v kostele modlitba růžence, to ještě pak vysvětlím. Příští neděli ráno za Františka a Františku Trochtovi, tak hrubá za Štěpána a Marii Filákovi. Má zastřelené a Tomáš Povaláč z Horní Vítče a tady Alžběta Šalíková a Martin Pel ze Střelné. Do sbírky jste přispěli 6574 korun, Pán Bůh zaplať. A k té sobotě jednak, kdo má rád chvály, tak jsou programy v Halenkově, Lamačské chvály, ti, kteří byli u nás v březnu, a také v Kloboukách
skupina SPD. A kdo nebude na chválách, tak prosím přijďte se modlit i na vrátek, že otec děkan prosí, abychom opravdu takovým modlitevním bojem zabrali za tu oblast, stát, národ, rodina, zákony, to všechno ohrožuje život člověka, nebo takové to podle zdravého rozumu normální, že manželství tvoří muž a žena, to, co je dnes čekat, že jsem ve svém věku novokněz, tak se těším na krásnou mši svatou s vámi, vítám vás a na závěr vám udělím, jak jste slyšeli, kdo bude mít zájem své novokněžské požehnání. Abychom mohli slavit dnešní eucharistii s plným užitkem, vyznejme své hříchy. Vyznávám se všemohoucímu Bohu a vám všem, že často řeším myšlení slovy a nekoná, co má konat, je to má vina, má veliká vina, proto prosím a Boží Pánu Marii, všechny a děje a svaté, i vás, bratři a sestry, abyste se za mě Boha přimlouvali. Zmiluj se nad námi, že mohu si Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Amen.
Modlíme se svatého žije a pravdě po všechny věky věků. Čtení ze čtvrté knihy Mojžíšovy. Hospodin se stoupil v oblaku a mluvil k Mojžíšovi. A říkají, někdo vyhání zlé duchy v tvém jménu, aby jsme mu bránili. Já řecky neumím, ale našel jsem si to i v jiných jazycích, které mají tu gramatickou formu, tam je sloveso, které vyjadřuje opakování, tedy ne jednou, ale že zkoušeli jim, tedy nebo tomu člověku, vytrvale zabránit v tom, aby vyháněl zlé duchy v Ježíšově jménu, tedy nebyl to jediný pokus. A protože on není tvým oficiálním učeníkem, tak bychom mu v tom bránili. No to je vlastně navázání na to, co jsme slyšeli nedávno, jenom se to přeneslo na skupinu, na všechny ty apoštoly, kteří jsou kolem Pána Ježíše. My jsme nedávno viděli, kdy Pán Ježíš začne apoštolům pomalinku předkládat tu svoji budoucnost, co ho čeká. Že on půjde do Jeruzaléma, tam bude zabit a třetího dne, že vstane z mrtvých. Thank you.
spáse světa. Milosrdný Bože, přijmi naši účast na Kristově oběti, níž se nám otvírá pramen veškerého požehnání. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Zbůj srdce. Máme je Pána. Slávíme díky a s celým vesmírem a všemi nebeskými zástupy hlásáme tvé veliké skutky a voláme. Buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi.